Hudba není tou nejdůležitější věcí ve videu, ale ve chvíli, kdy se rozhodnete ji použít, tak může rozhodnout o tom, jestli to video bude super nebo naopak propadák. Právě proto si v dnešním videu o hudbě něco řekneme. Čus, já jsem Kuba Šindelář a vítám vás u nového videa. Dneska si teda řekneme, proč byste měli ve vašich videích hudbu používat, proč si myslím, že je to důležitý, co všechno to může ovlivňovat, ale zároveň, kde tu hudbu brát. A to takovou hudbu, kterou když použijete ve vašich videích, tak z toho nebudete mít žádný problémy. No a zároveň jste si mohli všimnout, že tady mám zase nějakou krabici, což je krabice od Penta Distribuce, se kterou dlouhodobě spolupracuju, což moc dobře víte a stejně tak víte, že pod tuhle distribuci spadají značky jako je Tamron, Thrilecting a nebo Yupio. A právě v téhle krabici jsou nové věci od Yupia. Takže během toho, co se tady budeme bavit o hudbě ve videích, tak vám je ukážu, co za nové věci od nich mám. No a jelikož se tady budeme bavit o hudbě ve videích, tak bychom si minimálně na pozadí nějakou hudbu mohli dát. Tak si pojďme společně nějakou vybrat. Jo, to by asi šlo, ale nebudeme brát hned jako první písničku. Tohle rozhodně ne. To by nešlo, tohleto? Dobrá, no. To si myslím. Já to vidím, tohle vás baví. Mě taky, takže berem. OK, dáváme na pozadí. Proč byste teda měli hudbu ve vašich videích používat? Dáme úplně jednoduchý příklad. Natočíte video, a teď nemyslím video, kde takhle někdo něco říká, stejně jako já teď, ale prostě jenom nějaký záběry, a vy byste jenom nějak nastříhali a bez zvuku jakýhokoliv prostě byste to dali jenom ven. V tu chvíli to asi moc jako úspěch mít nebude. No ale ve chvíli, kdy vy k tomu dáte nějakou hudbu, tak najednou tomu dáváte nějaký feeling, nějaký mood. Prostě ten člověk, který se na to bude dívat, tak mimo to, že se mu líbí to, co vidí, zároveň i něco slyší, tak v tu chvíli z toho bude mít hnedka prostě lepší pocit. Ale to, že k tomu dáte nějakou hudbu, tak taky ještě není jako, že máte vyhráno. Protože ve chvíli, kdy vezmete třeba záběry nějaký přírody a vy tomu plácnete nějaký song, který s tím absolutně nesouvisí, tak to prostě fungovat nebude. A to je ten případ, kdy ta hudba to video spíš pošle do propadliště dějin. Že je dobrý, když volíte nějakou hudbu, tak vybírat hudbu, která samozřejmě souvisí s těmi záběry. Že třeba máte tu přírodu natočenou, tak tomu dáte něco, co k té přírodě těm záběrům prostě sedí. No a třeba když máte nějaký jako delší záběry, není to prostě nějak rychle nasekaný, tak tomu dáte něco klidnějšího. Naopak, když byste tam měli něco, co bude prostě jako rychlýho, nějaká, já nevím, akční scéna nebo prostě nějaký sport, tak k tomu zase nebudete dávat něco jakoby klidného, dáte k tomu něco, co k tomu prostě sedí. Ale ještě ani tohleto, když prostě vyberete písničku, která jako sedí s těmi záběry, tak fakt neznamená, že máte vyhráno. Protože aby to fungovalo dohromady, tak je potřeba, abyste tu hudbu využili na to, jak to video potom budete stříhat. A to je právě ta věc, o které jsem mluvil, proč ta hudba je důležitá a vlastně co všechno ovlivňuje. Protože ta hudba vám může ovlivnit, jak to finální video bude vypadat z pohledu nějakého třeba tempa, jo, z pohledu střihu. A to jako toho střihu primárně, protože nevím, jestli to máte třeba podobně jako já, ale já, když stříhám videa, tak jako hodně často stříhám do rytmu, hodně často využívám vlastně beaty těch písniček, což kdybyste si třeba představili na časový ose, tu písničku v té jako grafické podobě, kde máte waveformu a máte tam takový ty píky, tak to jsou většinou nějaký beaty. A do toho já většinou stříhám. Neříkám, že je dobrý jako po každý nebo všechny střihy dělat na ty beaty, ale ve chvíli, kdy tam máte něco výraznějšího a vy vlastně tu písničku vezmete a ty záběry nastříháte do té písničky tak, aby to k sobě sedělo, v tu chvíli se dá říct, že máte prostě vyhráno. Pokud máte prostě dobrý záběry, dobrý song, který tomu sedí a ještě to dobře se stříháte, tak v tu chvíli to je prostě něco, co ten člověk, když se na to dívá, tak ten audiovizuální jako zážitek je prostě daleko, daleko silnější.
pauza od hudby, pojďme se podívat na ty věci. První věc, náhradní baterky do foťáku. Jestli jste neviděli video ohledně mýho setupu na rok 2023, tak tam vlastně třeba už teďka dvě náhradní baterky mám. A mluvím tam o tom, že ve chvíli, kdy máte něco prostě náhradního, tak se to prostě vždycky hodí. Takže mít nějaký další prostě dvě baterky, jo, teďka už prostě nic nezaskočí. Už nikdy nebudu bez energie, doufám. Jest. Tady mám takovýhle case. Malý kufřík. Takovýhle case. A ten je na karty a právě na ty baterky. Takže teďka nejenom, že budu mít teda dostatek baterek, ale zároveň se mi to nebude v batohu jen tak povalovat a budu mít na to nějaký case. Tyhle věci, které vám tady budu ukazovat, tak samozřejmě najdete v popisku. Je tady potom ještě jedna věc, tu se necháme na později, pojďme se vrátit zpátky k té hudbě ve videu. Když jsme se bavili o tom, že potřebujete mít teda písničku, která sedí k těm záběrům, zároveň potřebujete to mít i nastříhaný třeba do té písničky, aby to prostě fakt k sobě sedělo. Tak teďka už přichází na řadu taková ta otázka, tyhle OK, ale kde já tu hudbu teda do těch videí mám brát? A těch možností je samozřejmě celá řada. Buď jste střelci a máte svého oblíbeného interpreta, známého interpreta a vezmete si jeho písničku a tu si švihnete do videa a neřešíte to. No tohle bych vám úplně nedoporučoval, protože v tu chvíli samozřejmě porušujete autorský práva a to video, jednak že vám teda může třeba, když ho budete dávat na YouTube, tak vám může YouTube zatrhnout nebo vám tam dá nějaké omezení, ale v těch nejhorších případech, což ne, že bych se s tím nikdy setkal, ale prostě ten nejhorší případ, který může být, tak byste z toho mohli mít nějaké jako finanční postihy. Takže tohle určitě nedoporučuju, ačkoliv jsou teďka už i weby, který i docela známý songy umožňují si do těch videí dát. Potom nebudu dneska nějak extra detailně mluvit, se nechám možná někdy na jindy, pokud byste chtěli video o tom, jak můžete nějaký známý songy používat ve vašich videích na YouTube, tak napište do komentů, ale obecně vzít song, který slyšíte v rádiu nebo prostě někde jako na Spotify a hodit si ho jako do videa, tak prostě není úplně to pravý ořechový. No a tak jaký jsou teda možnosti? Pokud bychom se bavili o tom, že vlastně natáčíte k sobě na YouTube, děláte videa prostě na YouTube pro sebe, tak YouTube jako takovej má svoji hudební knihovnu, ze který vy můžete čerpat. Jo, jsou tam takové dvě varianty, buď máte písničky, které vůbec nejsou nějak jako limitovaný tím, jak je můžete použít, prostě je dáte do videa a nic neřešíte, pak tam je kategorie, kdy musíte nějak uvádět autora a tak dále. Tohle byla třeba věc, kterou já jsem využil hlavně v začátku, ale jsem tam do toho jako zabrouzdám, se podívat, jaký songy tam jsou. Takže pokud potřebujete písničky do vašich videí třeba na YouTube, tak doporučuju třeba začít s tím YouTubem, s tou YouTube knihovnou, kterou najdete v YouTube studiu. No ale tak, co bych vám teda doporučil, tak jsou potom vyloženě různý jako hudební. Opravdu jsem teďka jako pusou prdnu. Jsou různý hudební knihovny, které fungují na bázi předplatného. A takovýhle knihovny můžou být jako Artlist, MusicBed, anebo třeba Epidemic Sound. A právě Epidemic Sound, ten poslední, který vlastně tady zmiňuju, z takových těch, nechci říct nejznámějších, ale možná asi jo, Artlist a Epidemic a ten MusicBed, pak jsou samozřejmě jako mraky dalších, ale já nejvíc vnímám tyhle ty, tak právě ten Epidemic Sound používám. Všechny tyhle ty knihovny fungují většině případů na bázi nějakého předplatného. Samozřejmě dají se kupovat jednotlivě songy, ale to si myslím, že se úplně nevyplatí. Ale máte tam možnost si předplatit vlastně měsíčně nebo ročně, podle toho, jakou variantu si zvolíte, nějakou vlastně verzi. A ve většině případů, ať už je to Artlist, nebo je to ten MusicBed, nebo je to ten Epidemic Sound, tak tam máte nějaký jakoby varianty předplatného. Máte tam třeba nějakou jako personál, což v tu chvíli, když je to personál, tak je to fakt vyloženě jenom pro vás, pro vaše užití. A pokud se budeme bavit ohledně Epidemic Sound, tak v tu chvíli to je navázané na vaše sociální sítě, na váš YouTube kanál, na váš Instagram, na TikTok, na Facebook, prostě na věci, které jsou fakt spojené jenom s vámi. Ale pokud jste člověk, který třeba se tím živí, děláte zakázky, děláte pro ostatní lidi, tak v tu chvíli nebudete volit ten personál, ten plán, prostě je toho předplatného, ale potom je tam commercial, prostě nějaký jako obchodní. A v tu chvíli se to stavuje samozřejmě na ty vaše věci, ale potom i na další. Stejně tak, mimo ten Epidemic Sound, jakoby Artlist, ten MusicBed, všechny ty platformy, které jsou, kde vy tu hudbu můžete používat, tak v tu chvíli je dobrý si prostě přečíst podle toho, jaký ten plán máte, na co všechno se vám to vztahuje, na co všechno vlastně můžete ty songy používat. A pokud se budeme zase bavit o Epidemic Sound, o tom osobním, o tom personál plánu, tak je to čistě jenom na sociální sítě. Čistě na vaše sociální sítě a na internetové použití. Potom, pokud byste se dostali do toho commercial plánu, tak tam je to taky zase jako na sociální sítě a prakticky jenom na internetové použití. A
pokud byste chtěli z Epidemic Sound používat písničky, které potom by se objevovaly třeba v televizi, nějakých reklamách a tak dále, tak tam je třetí varianta, Enterprise, ta už je vlastně na vyžádání, co se týče ceny. A tam už potom tyhle ty věci můžete používat. Takže doporučuji vždycky, když budete takovou nějakou knihovnu předplácet, tak si přečíst, na co vlastně se to všechno dá používat. Proč tady vlastně potom Epidemic Sound mluvím, jinak protože to teda používám, ale zároveň má Epidemic Sound teďka i akci do konce března, když si vlastně začnete předplácet už ten personál nebo ten commercial plan, tak tam mají 60 dní zdarma. Máte možnost potom využívat přes 30 000 songů, přes 90 000 zvukových efektů, jak jsem říkal, podle toho, jaký máte ten plán, tak máte to využití. A teďka až do konce března, když si to vlastně předplatíte, zaregistrujete se tam, tak máte 60 dní zdarma. Možná bych Epidemic Sound mohl říct trošku něco víc. Samozřejmě, že tam máte možnost hledat písničky podle žánru, podle nálady, podle různých témat, je tam hromada playlistů, hromada zvukových efektů, to je jasný. Ale chtěl bych zmínit dvě věci, které mě na Epidemic Sound baví a docela často je využívám. První je, když hledám nějaký song podobný tomu, který už se mně líbí. Samozřejmě i jiný zvukový knihovny mají možnost hledat jako podobné songy. Ale tady je taková feature, která funguje tím způsobem, že vy si vyselektujete určitou část toho songu, ta část, která se vám líbí, a Epidemic Sound projede tu svoji knihovnu a najde vám songy, který takovouhle podobnou část mají taky. A dokonce vám ji i vyselektuje, že vidíte, hele, takováhle podobná část, je to to, co právě ty hledáš. Tak to je první věc. A druhá věc je ta, že vy nemusíte stahovat jenom jako finální soubor nebo nějaký kompletní soubor ve formátu MP3 nebo WAV, ale Epidemic Sound vám nabízí i možnost si ten song stáhnout rozsekaný na jednotlivé části. Takže tam máte třeba instrumenty, máte tam bubny, máte tam basy, máte tam melodii. Tím pádem si s tím dokážete trošičku víc třeba vyhrát. A někdy se stane, že máte song, který je jako dobrý, ale něco vám tam prostě trošku jako vadí. No, něco vás tam sere. Tady máte najednou možnost, hele, ty mazej pryč, ale zbytek si nechám. Že tohle to jsou takové věci, které jsem k tomu chtěl ještě jenom říct, protože jsem tam vlastně řekl, mimo to, že tam je toho hromada, tak takový nějaký jako běžný standardní věci a něco navíc. V popisku pod videem najdete link, je to samozřejmě referral link, to znamená, když vy si to přesto koupíte nebo se tam zaregistrujete, tak tím podporujete přímo mě, za což děkuju. Takže tohle jsou takové vlastně možnosti, kde vy tu hudbu můžete brát. Ale jak jsem říkal, těch jako platform, těch knihoven je daleko víc. Napište mi vy, jakou vlastně hudební knihovnu, pokud nějakou používáte, používáte vy. Jste tým Artlist, jste tým Epidemic Sound, jste tým MusicBed nebo něco jiného. Pište do komentů. A teď se podíváme na tu poslední věc, kterou tady mám od Penta Distribuce. Je to takováhle stolička. Takže až někam pojedu na výlet, budu dlouho někde prostě sedět, čekat na toho jelena, který ho budu fotit, tak tohle to přijde vhod. Ověsím a jdu. Takhle je to teda z dnešního videa všechno. Pokud je něco, co jsem třeba neřekl, nebo co by vás zajímalo ohledně té hudby ve videu, ptejte se v komentářích. Za mě je prostě důležitý, když už nějaký video budete dělat, tak se na to dívat nejen z pohledu obrazu, ale i z pohledu zvuku. To znamená, dá tam nějakou tu hudbu, která prostě souvisí s těmi záběry, zároveň to dobře nastříhat. Mimo tu hudbu to samozřejmě můžete doplnit i o ty zvukové efekty. Jak jsem říkal, ve většině případů, ať je to Artlist, nebo je to ten MusicBed, nebo je to ten Epidemic Sound, tak tam v tom balíčku máte i zvukové efekty. Takže projít třeba i tohleto a ničím to ještě jakoby okořenit, ale vždycky si myslím, že to je lepší, když tam je jak zvuk, tak obraz, protože to potom prostě funguje a ty lidský smysly daleko líp. V popisku najdete teda odkaz na Epidemic Sound, který má teďka dokonce vyznat tu akci na 60 dní zdarma. Jestli se vám to video líbilo, budu rád, když ho podpoříte lajkem. Zároveň, jestli vás baví moje tvorba, věci ohledně focení, natáčení a tak dále, tak si klikněte na odběr, zapněte si upozornění a díky tomu se uvidíme zase u dalšího videa. Čus!